Združ lidi, tu Tomasino a já vás vítám u prvního dílu z nové série a série s názvem GTA Vice City. Rozhodl jsem se tuto sérii točit díky vám, vy jste mě ukecali, ano, psali jste do komentářů a ptali jste se, jestli budu točit Vice City, prosili jste o to. Dobře, Vice City je tady. Tak jo, hned se pustíme do toho, dáme si novou hru. A mám to v angličtině, češtinu se mi nějak nechtělo instalovat, je to zbytečné. Jo, bla, ukázky budeme přeskakovat, je to zbytečné. A zbytečný ten ztráta času. Jo, dobře, ano, nemluv pořád. Jo, bych se vyspát. Jasně, chápem, co chceš říct, ano, rozumíme ti, dobře. Zaběhni do hotelu Harrison, tak. My nasedneme do admirála. A jedem. Ano, a hraje nám ten, jo, jedem! Michael Jackson! Dobře, vypneme radio, jelikož... Op, já se dívám na radio a tak. Vypneme radio kvůli autorským právům. By mě zase YouTube chtělo nějak jakože dávat, ať, že nevlastníte práva k tady tomu a tomu a tomu. Jasně. A kdybych měl koupit úplně všechny songy, které se budou hrát v rádiu ve Vice City, tak bych se z toho asi pos... Víte. Tak, nekecej to, co v rádiu tam říkáš, to mě nezajímá. Já si zalezu tady do hotelu. Ano, když nemůžeš ukládat, když jsou tu mise. Ano, to přece známe z GTA 3, to je ve všech GTAčkách stejné. Tak, jdem se vyspat nahoru do svého pokoje. Něco na večeři? Nedostanu jich na jídlo? Kde máte vůbec kuchyň? Tady jsou jenom židličky. Prostřené stoly, ale jo, tady je kuchyň. Ne, to je recepce. Ale kuchyň to nebo tady je kuchyň? Asi, nevím. Jdem se teda vyspat do pokoje nahoru. Aha, ne, nějaká ukázka, blablabla, přeskočíme. Tak, ano, že na mapě musíme jít na to L-ko. Hele, já to tady slyším skutra. Kde je skutr? Jak jsou skutra? A ne, tady je ten Sentinel. Proč nemůžeš jo, tak já to mám zase přenastavené celé. Čím se sakra sprintuje? Tak, tím. Super. Hej, uhni kamo, ty mě tady chceš srazit, jo? Doběhneme tady to Sentinel. O, tak on mi ujel, hajzl jeden. Nevadí, vemem si. Ano, plážový, v pohodě, v plavkách. Proč ne, že? V plavkách si tady sednou takhle na schody. Jo, ten je dobře opalený. Tak je tílko opalené. Ano, bíte se, všichni se zbíte. Je, dobrý den, chci hot dog. Nebo co to prodáváš? Co prodáváš? Cigarety nebo něco? Já chci něco. No, nevadí. Tady ukrademe teda ten taxík. Tak další tloušťky, hej, ty radši ani nechoď v plavkách, ty radši zůstaň oblečený, jo, tloušťku. Tak, já to radio budu muset stlumit, tak. Vypnem ho. A pojedeme tam za Elkem, sice nevím, co to je to Elko, ale pojedeme tam. Přiznám se, Vice City jsem hrál kdysi dávno. Je to pěkných pár let, co jsem Vice City nehrál, takže si to už nepamatuju. Jo, ty tady v tom hotelu Harrison, že jo. Takže už dlouho jsem Vajsko nehrál, takže si vůbec nepamatuju, o čem to je. Jo, to je ten chuj takový, jo, už vím. Jo, nové oblečení si musíme, já chci toho skutra. Tak. Brrr, jo, to je vozítko, vypneme to radio, tak. Jo, to je vozítko, jedem, na plné koule, ano. No, to je tady ten s tímhle typkem, ten fialový, co tam byl, co se mu tam zahli, tak s ním ještě budeme mít srandy. S kým se ještě užijem srandy? Jo, nové háro, teda nové hadry. Super, Jo, je to pěkná motorka. Co? Jo, že... Tak ukradem ti tu motorku, ne? Haha, naser si, nezajímá mě to. Tak, toho vypneme, Michael Jacksona. Tak a jedeme do doku, nebo kam mi to psalo, že mám jet. Ano, super, tak. Co nám tady čeká pěkného, krásného? Je čítach, nebo něco takového, jak se jmenuje. Ano, zase vyjmenovávám auta. Počkej, jak... Je, sorry, kamo. Já tady nemůžu chybat z myši, když jezdím. To mě štve. Jak se tam mám dostat? Asi musím obět tu budovu, že? Nejspíš. Jo, blablabla. Tak, tady. Op, jo, to jsem vybral. A tady zastavíme a uvidíme, co nás tady čeká.
Perun, ne, ten, Dog 2 nebo... Jo, party loď! O, pěkné kozičky. No, to už nás nezajímá, že? musíme vzít tady tu krásnou paní, vzít do nějaké pole, někam ji prostě musíme odvést. Ne, dechovky nás nezajímají, to zase musím celé... Au, překlikat, ježiže, já to chci. Tak. Co? Jo, lápy, já jsem čekal, že tam... Jo, takže... To je tak úžasné, no. Dobře, nevadí. Jedem a odvezeme ji do kolonelovu... nevím, nevšiml jsem si, jestli to je jeho přítelkyně, dcera, nebo kdo to je. Odvezeme ji někam pryč, asi do toho hotelu, nebo domů, nebo prostě někam ji odvezem. To je u GTAčka normálka, někoho odvést. Nebo co to, nebo do... Co to tu je? Hotel? Hele, nový domeček, ne, to, že si můžu koupit asi, že jako... Jo, pěkně krutí s tou prdelkou. Jo, pořádně s tou prdelkou zakruť. Máme první vydělanou 100! Úžasné, skvělé. A já s tou myší musím něco udělat, bo počkej, když už jsem tu, tak udělám audio. Music úplně stlumíme. A koukneme se na control, mouse, invert nechcu, to je řídit pomocí myši, je to tak? Počkej, jo, to je, že řídím pomocí myši, jo, ale to je sranda, budem řídit pomocí myši, uhni, bacha, tak jezdím s myškou, odbočuju myškou, tak, uhni. Schválně, jestli dojedeme, to se nedá, to je hruza. Pěkně odletěl, pěkně. Co to bylo? Taký parkour? Viděli jste to? Ty brďo, no. Já si tu myš ale zpátky vypnu. Control, mouse setting, off. Tak. Viděli jste to, tu otočku, co tam hodil? To není možný, taký parkourista. Čili jde ten, jo, tady je Hotel Harrison, tak vystoupíme, ahoj. Tak, a co pro nás máš? Break, ale i něco. On je trošku asi na drogách, ne, že mluví tak rychle. Jakože já jsem tak trošičku svetovaný, ale nevím, co mluvím, ale rychle musím mluvit a rychle běž někam, no, dobře. Běž do Malibu klub najít Kenta Paula. A sakra, policajti. Haha, já vám ujedu. Hopla, hop, tš, au. Snad nezačnu hořet? Ne, nezačnu. Ještě pořád mám ty poliše. Tak, kam je to dovede? Doufám, tady na mapě. Aha, tady jsem neměl asi jet. Či tak tady přes most, zkusíme. Musíme někam do Malibu. Malibu, kde bydlí Charlie Sheen na pláži, má dům na pláži, že? Ano, na kolečkových bruslích tam fajně jela. Sorry, kamo, sorry. Tady Vice Point. Tak co tu, jo, aha, klub Malibu, ne Malibu, jakože část Ameriky. Typický nějaký šampónek, který má svůj klub a je oblíbený. Tak najdi šéfa v Ocean Drive, nebo co? Jo, jdi a najdi šéfa Ocean Drive. Tak je to správně přeloženo. OK. Takže on je tady kousíček, tak to je paráda. Když mám na mapě označené, kde je, tak ho ani nemusím hledat a za chvíli budu muset vyměnit auto, lebo buchnu. Tak, tady zaběhnem a... Jo, šéf kuchaře, tak, šéf. Čus, ten, on má knírek, nebo co to má? To nejde přeskočit. Jo, aha, jak je mám zbyt, jo? Počkej, jak se mlátí? Takhle. Tak. Umři ty hajzle. No, co je, už tě můžu ještě těma zmo... Jo. Zeber telefon. Tak a... Co teď? Žiž párkrát bouchnul, dal párkrát pěstma a už je unaven, jo, tak to... To je trošku moc, ne? To jde přeskočit, já jsem neviděl. Tudma, tak jo, utíkám, jo, já si musím, jsem si měl přenastavit ten
Rychle pryč, utíkám. Utíkám. Či. Kam teď, jo, tady. Co, můžu vás zastřelit? A no, nebudu si plitvat nábojema. Jo, tady máš taky fajn autíčko. Paráda. Jo, se sekačkama na nás, tak běžte. Papa, mějte se. To bylo hnusné. Do ammunitionu, ok, tam jsem, jo, milé rád, sice nevím, co si za 112 dolarů koupím, ale do ammunitionu si velice rád zajedu, doufám, že dostanu nějaké zbraně zadarmo a budu mít asi aspoň hodně, a doufám, že budu mít hodně nábojů. Nebo jakože, a zadarmo samozřejmě, jinak za prachy si to můžu koupit. Tak jsem pěkně pokropil 3, nevadí, a už mě zase hledají policajti. Já jsem nic neudělal, jenom jsem přijel pár lidí, však oni stejně chtěli umřít. Se mi tam připletli, já jsem jel a však to znáte. Tak op, tady. Jo, Pink Maker. To jsou zbraně. To jsou nádherné zbraně, ano. Sorry, ale spadla mi hra a nějak, prostě jak jsem se podíval do toho ammunitionu na ty pistolky, tak mi to spadlo a nevím, přestalo to pracovat, přestalo to odpovídat. A prostě, stará hra, no, co byste chtěli dělat to bordel, počkej, tu dma se nedá, protože já to chci nějakou zkratkou, ale tady, tady se dá, fajne. A už jsme u hotelu. Přeskočíme? Nejde to přeskočit. On se teleportoval na místo řidiče. Tak to, to je fakt moc. Tak odejď, papa, běž. Tak, mise splněná. Tak, já si to půjdu pro jistotu hned uložit zase, kdyby mi to chtělo spadnout, ať to nemusím opět hrát od znova. Tak, the party. Ne, počkej. Tak. The party, yes. OK. Tak. Je tu nějaké... Ale zase mi nefunguje, tak už. Pojď sem. Tak, tady ukradnu tvoje autíčko s šátkem na hlavě. Ne, ty nemáš šátek, to máš vlasy. Jo, ten ale sprintuje, ten ale sprintuje rychle. Tak na co jezdíš autem, když umíš tak rychle běhat? Hej, tš, už je po tobě. Už neexistuješ, tak já se tady zkrátkou stavím za tím Elkem zase. Já nevím, jak se jmenuje. Čau, co? Já nejsem taxík, tak na mě prosím tě nemávej, jo? Díky. Tak, tady pojedem. O, to má pěkný zvuk, ten motor. No. Ano, super, super zvuk. Tak, co máš prazda, ležíš zase telefon? Jo. Či on se jmenuje Leo? Ne, Leo se jmenuje určitě ten, za kým teďka jdu. Jo, nemluv pořád, ano. Rozumím ti, jo, jo, jo. Čau, babičko, jak se máš? Ahoj. Screw you, man. Tak. Co po nás chceš? A ten tu leží jak mrtvola. Tak to ne, to ne. Ani ve Vajsku nezapomněli na humor. Oh, dobře. Jo, jo, jo. No vem to kladivo. Čekej. Tak, tak, teď mám. You gone. Au, šup, jo. Tady někdo stál s kladivem, babka tu přijela, přejela ho. Úplně v pohodě, že? Proč ne? Tady jsem přijel další lidi na zastávce. Tak, jdem tady za tou žlutou šipkou. Uvidíme, co to je, co po nás chce ta žlutá šipka. A co musíme udělat asi, jestli někoho tím kladivem zmlátit, nebo... Nevím, co s tím, co musíme tam udělat. Nebo rozbít nějaké auto. Uvidíme, až tam dojedem. Vy určitě nervete, je za monitorem jet, jsi tak blbý, když to přece ví, to je známé, bla bla bla, jenomže říkám. Já jsem to nehrál takový dobrých 5 let? 6? Možná víc? Jo. Auta. Ach jo. Auta musíme rozbít. Smash up. Tak jo. Smash. Smash. Smash, smash. Tož tak. Rozbijem to. Tak, pořádně. Oklepem mu to. Přední sklo rozbí. Pojď, přední sklo. Čekaj, já na to vyskočím. Tak, tak. Třísk, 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 třísk. Pojď, pojď. Ty hajzle. Tak. Tak, no, pořádně.
No, to je ještě málo? Asi jo. Tak, nebo to máme, počkej, ukradnout? Ne, ukradnout by nebylo smash. Tak, jo, to je stánek zamčené. Takže mu to musím rozbít. Tak. Jo. Utíkej. Tak, jak je musím dohonit? Ne, nemusím, super. A už to můžu ukradnout? Jo, už to můžu ukradnout. Rozbil jsem auto a stejně ho si opak ukradnu. Nevadí, však pohoda, ne? Když se nejdřív mu ho rozbiju a teď mu ho i ukradnu. Oh, no ty stejně, aspoň si trošku zhodíš, no, když jsem tě přejel. To stejně jak tlustá, bez tak neměla žádného přítele, život ji nudil, chtěla se zabít. A já jsem jí pomohl. OK. Tak, rozbil jsem mu auto, hned mu ho i ukradnu, aby věděl, zač je to holoket, dáme mu to zežrat pořádně. A než dojedu k tomu určenému místu druhému, tak to auto rozbiju úplně, takže to je úplně jedno, ano, už ho tam vidím, to auto. Už ho tu vidím. Můžu do toho nabourat? Aha, nemůžu. To je zajímavé udělané, jak jsem do toho naboural. Auto se sotva pohlo, ale kladívkem to jde pěkně. Tak, kufr, ta přední ten, teďka kufr rozbijem a dvířka ohnem. Tak. Druhé dvířka. Počkat. Aha, to není to auto. To je. Tebe musím zabít, ne? Ha? Sakra. Co to? Aha, teďka ho musím. Či... Oh, please God, jo. Tak. Počkej, co to? To jsem teď trošku nepochopil. To jsem teď trošku nepochopil, ale mise je hotová, tak jakože... Já nevím. Nevím, co mám robit. Jít asi na další misi, ne? Tak jo, ukradnem si nějaké pořádné auto, tady jede ten, počkej, co, vzpomenu si. Já vím, co to je. Jo, komet, přesně ten. Přesně to je to. A sakra, policajt. Sakra, ano, paní policajti, já nic, já jsem úplný svatoušek. Já jsem nic neprovedl, ne vůbec, prosím, nepronásledujte mě. Hele, tady je můj Sentinel zaparkovaný. Ano, uděláme tady úplnou barikádu, to je jak policejní barikáda. Tak. A zas... O, Tommy, jo, Tommy se jmenuje, už jim. Tak, a Lu... Hej, policajte... Ne, já ho nebudu zabíjet, bo bych měl dvě hvězdičky. A to bych nerad, ne... O, je děť, jo, super. Nechci, aby mě zatkli, to by pak byla zase další zdržovačka tím, že by mi to říkali, že když tě zatknou, tak se objevíš tady, čas se posune a keci, keci. Tak, je, tady jsem měl odbočit. Co v něm? Tohle je nějaký... Jo, už jsem si, že tu je zeď, dobré. Tak, tady nastaveniště. Ježišmarja, co to tu je? Co to tu je, hoši? Start fighting? Či co mám? Jo, že se asi musím začít bít se čtyřma. Tak, jeden. Op, teď se mi to zase kouslo. Myslím si, že mi to chce spadnout. Tak, zbijem čtyři ty. Tak. Teď tady ty dva, pojď. Moc jsem ty hajzle. Tak, umře. O, kurva. Tak. Destroy one and... Oči, jo. Super. Oni do mě zatím kopou, ale... Nějak mě to neubírá, že... Jo, au, hej, chlape. Hej. Kurva drát. Do prdele. Do prdele. Tak, pojď sem. Tak. Jak to, že to... Tak, nechte mě být. Nechte mě být. Pomoc. A už jsou tady policajti. Tak, pojď sem. Tak, popřejiždím vás. Tak. Tak, ať se. A tohle chci zničit. Ale, hej, chlape. Já už nemám zbraň. Já už nemám zbraň, tak jak to mám rozstřílet? Tady je zbraň. Au, nechte mě. Já vás všechny musím popřejiždět. Tak, ano, už tři hvězdičky, proč ne, že? Tak, tohle zničíme tím, že zapalíme, jau. Jo, už se mlátí mezi sebou. Tak, tohle zapalíme. Já uteču, jestli ten vrtulník po mě bude střílet.
Třísk a je potom. Jo, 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 paráda. A policajti mi zmizli. Super. Proč to se mi líbí. To se mi líbí. Hej, sanitko, počkej. Vystup z té sanitky. Já si chci doplnit život. Nevadí, doplníme si ho. Hele, tady máme Ačko. Chtělo by to fakt plný život. Kdo z mě někdo volá? Hola. Hola. Čau Tommy, jak je? Hola, hola. Práce volá, že? Jo, mistr Versety něco potřebuje. Jo, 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 jasně, chápu. A nekousej se mi, prosím, GTAčko, ano? Děkuji. Už máme 17 dolarů. Jsme bohatí. OK. Jsme bohatí, že? OK. Tak. Tady půjdeme na Ačko. Co po nás budeš chtít? From front? Já to nepřečtu v tom, tyto vajsiťácké. O, oh, limuzina bez řidiče. Jo, come in, come in. Nějaké něco, nevím. Musím si zase nějaké oblečení sehnat. Tady máme, počítej, nějak to má jméno jak nějaké Ferona, Verona, nebo co to je? Regina. To má jméno jak nějaká, normálně, že Regina je taky, myslím, to jméno člověka, holky, holčičí jméno, tak. Lidské jméno, tak, je to správně, co jsem chtěl říct. Jo, takže pojedem tady do toho obchodu s hadrama a něco si nakoupíme. Uvidíme, co to bude zase za nějaký dobrý, nebo zase nějaký outfit hrozný. Uvidíme. Tak, co tu máme? No, už to vidím, kostkované. Jo, to je golfový ten. Jasně, přesně tak. Golfový obleček, tak. A jedeme na golfové hřiště. A tam budem plnit nějaké ty mise. Ano, už si vzpomínám. Tak, ano, tady zaparkujeme za kometem. Tu jsou ty kamery, jo, tady je to super. Tady, když projdete, tak tu jsou ty kamery, tam dál. Ale to až bude mise splněna. Jo, musím si vzít. Jo, teď tu budou ty kamery, teď projdu. A bum, kamera. A mám zbraň, a jak projdu, tak jde budu mít. Jo. Ale ten. Šup, to chci, děkuji. Ano, aha, jo, super. Ale kladívko můžu mít, to je zajímavé. Je, golfová hůl, vemem si golfovou hůl, to je lepší. Tak, ukradneme vozík, nebo ukradneme, propůjčíme si ho. A jedeme na golfové hřiště. Je, srdíčko, to se mi teďka hodí. To se mi teďka hodí. Tak, děkuji, super, plný život. A jdem tam někam za, jo, jdem tady střílet, nebo nevím co, jestli budeme odpalovat. Ale nejspíš si jdem, jo, jdem si promluvit jenom s někým. Ale už mám golfovou hůl, sice ji unese. Aha, já musím někoho zabít. Tak, spuste tak, šc, a jdem. Já jsem si, že si jdu zahrát, ale já jdu někoho zneškodnit. Taky co jsem si myslel, že... Tak, můžu tě utopit? Tak, pojď sem, tak. Jo, všichni po mně pojďte, úplně všichni, jasně. Tak, pojď sem ty hajzle. Já tě musím zneškodnit. Ano, bourejte si do svých. Jedem rychle. Ať nesmí nám ujet, nesmí nám utéct. Pojď sem. Já tě zneškodím. To jsou závody. To jsou jak mini, závody v minikarách. Tak, pojď. Je, otočku, ježiš, ty se tu točíš jak imbecil, pojď sem. Tak, a jeď. Jo, jasně, nemusíte do mě furt bourat všichni. Ježiš, tady taková, taký zastup pro nasledovatelů tady. Tak, super, já nechci, dalšího jsem přejel, aspoň mám klid od nich. Hej, kamo, ty tu furt budeš jezdit tak do kolečka, jak imbecil. Tak, počkej, op, tak, do vody, kamo. Ne, do vody musíš, ať se můžeš utopit. Já tě tu nebudu honit půl roku. Pojď sem. No tak, ty hovado. Stůj. Stůj ti říkám. Říkám ti, zastav. Pojď, zastav a bojuj jako chlap. Jestli jsi chlap a ne gej. No. Pojď sem. Tak, tady jsou dva přejeti. Ježišmarja, já tady za tebou budu jezdit snad půl roku, ne? Tak, ne. No, sami do něho nabourejte, jo, super.
Tak jo, tady mě. Pojď sem. Tak jo, jak chceš. No, vystup. Tak. Tak. Už vás zabiju všechny. Umři ty hajzle. Tak, ty vystup. Ne. Tak, pojď sem. Pojď sem. Pojď sem. Zemři. Zemři. Tak, zabij ho. Tak, a tebe toho, tak. A teď vylez. Tak. A já tě musím zabít. No tak, skopej ho. Skopej ho. Skopej ho, vylez. Vylez a skopej ho, ti říkám. Skopej ho. Skopej ho. Tak, tak, tak. No přejď ho. Hej, kamo. Tak, pojď sem. Jako, ty nejdeš zmlátit nebo co? Nebo já tě musím někam pronásledovat? A zabít tě musím, ne? Co jiného bych s tebou měl dělat? Pronásledovat asi těžko. Tak, žádný, já nejsem žádný idiot. Ty jsi idiot, bo neumíš bojovat jako chlap, furt ujíždíš. Tak. Víš, proč po mně jdete? Ho, sakra, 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 kur... Tak, pojď sem. Pojď sem, tak. Tak. A jedem. Čau. Čau. Hej, pojď sem. Tohle auto, jak v San Andreasku, potom ten, od jejich, jak je přejedu, to bude lepší. No. Konečně. To je jako v Green... V Green... Počkat, jak se to jmenuje? Jak se jmenuje, jak od toho si, že tam ten... No ten jejich klan, prostě ten tohle je to auto, co tam stojí vždycky před Riderem, nebo před kým. No. Začíná pršet, nebo co, že se mi na monitoru ukazují, jsou také kapky vody? Asi jo. No, jinak konečně jsme ho zabili po dlouhém... pronásledování a honění, neberte v tom dvoj smysl, jsme ho zabili konečně. A ještě, že mi neujel, to by bylo ještě ho pronásledovat v autě. Demolition Man. Ano, opět skvělá limuzína bez řidiče. Tak, jdi někam Top Fun a něco, bla bla bla. To je tady kousíček, to je nastaveníčky, takže nemusíme si brát žádné auto. Ne, není to nastaveníčky, je to za plotem, takže plot musíme oběhnout. Máme, ježiš, už jsi unavený, jako to nic nevydržíš. Ale měli bychom se převlézt, bo tady ten outfit, to fakt stojí za ovno. Tady policajt někoho pronásleduje. Ano, neutečeš mu. Rychle, rychle, policajte, ať ho dostihneš. Zákon a pořádek, ne, pomáhat a chránit. Jo, to je dodávka, Top Fun. OK. Nasednem. A co teď? RC helikoptéry, paráda. Super. Tak, jsem zvědav, jak se to bude ovládat. Počkej, takhle, takhle. Jak se... jo, tak ne. Op, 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 tak. Šipka má tež nějak? Ne, šipka má ne. Tak, otoč se. Tak, jo, tak se otáčí. Super. Už jsem na to přišel. Už jsem na to přišel. Tak, vyletíme někam výš. A dopředu. Počkej, jak se letí dopředu? Já chci kupředu. Jo, tak je kupředu. Ne. Tak, a tak je dopředu. Tak. Jo, teď musím zase dolů. Či kde to je ty? Jo, tak, já nejdřív musím pozbírat ty bomby. Aha. Tak, pomaličku. Pojď, ať to nevybouchne. Tak, a jedem a rychle. A musíme to dát na cíl. Tak, leď. Leď, helikoptéro, musíme něco zbombardovat. Dolů. Je, to zase bude, než asi na to zvyknu. Leď. Op, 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 bacha, bacha. Tak, počkej. Jak můžu položit bombu? Jo, CTRL nebo levé tlačítko myši, jo. What the f? Co what the f? No, letí tu helikoptéra s bombou, no. Co jsi čekal? Op, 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 sakra. Tak, položit bombu, ano. Skvěle. Tak se mi to líbí. Odletíme zase zpátky pro bombu. Ale si no, máme na to 6 minut, což není moc času. Tak, super, konečně jsem se už trošičku dostávám do ruky ovládání té helikoptéry. Ano, zebereme tady další bombu. Ježiš, 4 bomby, to je tak náročné. Tak, zvedni se. Op, ale ještě se mi to plete. Ej, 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 ej. Aha, já jsem ho rozsekal. Já jsem ho to vrtulí rozsekal. RC helikoptéra ho rozsekala. Super, tak, ale teď se nějak dostat
Nějak se dostat ještě, víš, musím. Tak sem. Aha, ale já se budu muset dostat dovnitř nějak a já budu muset letět asi spodem. Pač vrchem se tam nějak nedostanu. Hele, Vesta. Tady je Vesta. Super. To se mi líbí. Tak, a tady by někde měl být... Ježišmarja, to je debilní. To je debilní. Kam mám letět? No tak. Tady někde musí být přece schodiště do druhého patra. Přesně tady je. Tak, leď. A dopředu. Dopředu, helikoptéro. What was that? To je ta helikoptéra, to neznáš? Počkej, tak. A leď. Leď ku předu. Počkej, já musím níž? Tady, jo, jo, tak, to je tady někde. To je tu vepředu. O, tady to je někde, ne? Šup, kouknem, jo, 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 jo. Tak, opatrně, tak, položíme bombu. A teď se musíme vrátit zpátky pro, op, nahoru. Tak, couvej, helikoptero, tak. Já tě chceš zase, jestli nechceš být rozsekán, tak běž pryč, jo? Ano, a tady bude pak schodiště do dalšího patra. Takže musím si zapamatovat, kde to schodiště je. Ať pak tady zase to nemusím půl hodiny hledat. Máme na to 4,5 minutky, což je celkem jakože na dvě bomby dost. No tak leď. Tak leď, rychleji. Trvá ti to jak hladnému sraní, prosím. Kej ten hladový se rychleji vysere, než ty doletíš pro ty bomby. Jo, tady je ta jedna rozsekaná mrtvolka. Ale tak proč ne, že? Tak, napojíme bombu. A letíme zpátky. Juhu, a leď. Leď, helikoptéro. Leď, Foriste, leď. Ano, novinka. Už nebude Forist utíkat, ale lítat. Tak, jedem. Hop, hop, hop. Nejedem, letíme. Super. Tady do schodiště, šup. A leď. A do dalšího patra. Nahoru. Tak. Čaute, jak se máte? Já se mám dobře, bo lítám tady s RC helikoptérou. Nahoru, nahoru, nahoru. Jo, vy už tady, už, to už je jinčí kalibr, vy už tady poměli, střílate, jo? Tady, čím větší patro, tím větší kalibr. Zajímavé. Tak, tady doletíme položit další bombu. Op, jo, trefil jsem se. Poslední bomba tady přijde, tady za roh, ano. Máme na to poslední minutku, ježíš dopředu, zase se mi pletou tlačítka, pořád se mi pletou tlačítka, tak. Pomalu nadletit, tak zhodíme, zhoď bombu, aha, já jsem trošku blbě. Couvni trochu, a teď zhoď bombu, ne, no tak zhoď tu bombu. Co to bylo? Tak, oh shit. Sakra. Trošičku menší výbuch. Na to, že jsem tam dal jenom 4 bomby. Tak trošičku masivní výbuch. A už jsou tam hasiči. Už jsou tam hasiči. Mise splněna. Tak jo, super, paráda. Zase mi nefunguje tabulator. Nefunguje zase myš? Jo, už mi funguje, paráda. O, pěkně jsme to tady zrujnovali. Proč ne, no? Zničená. Jo, jo. Dobře, tak jo, tak než dokecají, tak já se s vámi zatím rozloučím. Jsem rád, že jste se podívali tady na to, na první díl GTAčka. Pokud se vám video líbilo a pokud chcete, abych i nadále pokračoval v téhle sérii, což doufám, že budete chtít, tak budu rád, když mě podpoříte lajkem, budu rád, když napíšete nějaký ten pozitivní komentářek i negativní, jakože pokud se vám něco nelíbí, chcete něco vytknout, zlepšit, budu to brát v potaz a budu se snažit zlepšit, no a i ten odběr, zase telefon, i ten odběr potěší. Takže děkuju, že jste se na tento díl podívali, doufám, že se vám líbilo i moje nové intro a u dalších dílů z hry GTA Vice City se uvidíme. Mějte se krásně a zdu reakci.